V úterý 18. dubna roku 2014 se v obřadní síni příbramského zámečku Ernestinum konal pietní akt. Dnes tady v obřadní síni zámečku Ernestina se konal pietní akt za účelem uctění památky popravených 16 příbramských spoluobčanů v Brandenburku na jaře 1945. Tento pietní akt se koná každým rokem? Ano, každým rokem se tato akce koná. Město Příbram vždycky vlastně tyto pietní akty podporovalo, nejenom teda těchto 16 popravených spoluobčanů, probíhají pietní akty i občanům z Příbramska i Příbramy popravených během druhé světové války, kdy se pokládají věnce a je realizován pietní akt u památníku na Hvězdičce. Vždy přizvete nějaké pamětníky nebo účastníky samotné akce, je tomu tak? Tak vzhledem k tomu, že uplynula doba takřka 70 let od této události v Brandenburku ku 45, vždy pozveme buď přímé účastníky, pokud ještě žijí, případně jejich potomky, aby byli tomuto aktu přítomni a byli svědky, že město Příbram pamatuje na uctění památky. Před bezmála 70 lety došlo v Brandenburgu u Berlína, což je dneska součást německého města, k nejmasovější popravě představitelů odbojového hnutí z Příbramska, a sice 16 hlavních reprezentantů protinacistického odbojového hnutí bylo 19. února 1945 v Brandenburgu popraveno. Byli to zástupci jednotlivých proudů odbojového hnutí, které se zapojilo v roce 1943 velice intenzivně do boje za naši svobodu. Bohužel do této organizace proniklo gestapo, provedlo rozsáhlé zatýkání, vyšetřování a těch 16 hlavních organizátorů bylo odsouzeno k trestu smrti a popraveno stětím gilotinou v Brandenburgu. Já jsem se ve svém projevu zmínil také o tom, že kromě těchto 16 hlavních organizátorů zaplatilo životem za naši svobodu i mnoho dalších jejich spolupracovníků, takže ani na ně bychom neměli zapomínat.